Čau lidi, vítám vás u tutoriálu u Richard Lví srdce. Ukážu vám, jak začíst. Je to o starověku, o Richardovi Lvím srdce. Právě teď jsem se zbudil. Je sobota 21. března a je 11 hodin a díval jsem se v pátek do 2 hodin ráno, tak do soboty ráno. Teď vám ukážu ten tutoriál. Ne, to není on, promiňte. Tady je to, konečně. Doufám, že budete slyšet ten zvuk. A kdo se dívá na moje videa, asi pozná, že někdy koktám a jsem dyslektik, tak mě to omluvte. Vidíte. Plachetnice nakonec doplula k ostrovu Noc. Izák, to nevím. Ok, tak máme osvobodit. Tak jo. Tady vidíte štítnosti také. To je Richard Lví srdce. Právě. Teď vezmeme toto a dáme je do zástupu. Takhle. Já vám je přiblížím. Takhle je vypadá tvé křížové. To můžem je dát sem, ne, sem. A Richarda druhého, no Richarda Lví srdce můžeme dát sem do Adamy Clean. A a vepředu je Richarda Lví srdce se sekirou. To je dobrý. A tady je moje další jednotka. Já už není taková dobrá, jak ti. Tady vidíte nepřítelé! A já je rozdupu na plně. Ta těžká pěchota je úplně dobrá. Já už tady budu mít. Já už se těším tady, protože tady dostanu někde už ještě lučešníky. Já nevím, kam jde ten Richard.
Jo. Počkáme, zadržíme. Takhle. Těžkou pěchotu dám. Počkáme, až se přiblíží ta těžká pěchota. A musím zaútočit. Vidíte, už zaútočí. Takhle, já vám to přiblížím. Takhle to vypadá. Na ty jatka. A tady je Richard Lví. Jo. Morálka, no, zatím není. A tady je Richard Lví srdce. Jdem do nich. Vidíte, že jim rychle ubývá vojáky. Tady je 11 vojáků, 9. Tady 26. Tady 5. 4. Zatím budou ustupovat, jo. Nic toho. Plně. Jo, morálka je zelená. Utíkají. Oni utíkají, srabové. Oni chcou se dostat. Jo, zelená morálka. Jdeme dořídit. Zatím jsme nikoho neztratili. To je dobrý. Až kolik ještě dva. Zatím necháme. Kolik? Nula? A do útoku! To jsou jatka! Vidíte, že nemůžou mít žádnou výhodu. Dívejte. Jo, a tady je zase jeden uvězněn. Dobré. To můžeme přeskočit vlastně. Ok. Lehká pěchota. Dobrá. Kde to je? Tady co? Jízdecká pěchota. Lučišníci mojiči. Jo, my vlastně můžeme napadnout z vrchu. Bingo, mě to teď došlo. Když mačknete F2, tak si vám toto. F1 je ty. Král? Ne.
uděláme houf, protože je to nejlepší. Asi se mi zdá. Jo, vidíte. A když udělám sevřená linie, je úplně sevřená. Richarda pošlám. A toto pošlám sem. Vidíte, počkáme si chvilku jenom. To bude hned. Přesněme zautočím dolů. A to je, ukáž, jo, to by pobiju rychle. Tady vidíte jezdice. Vidíte. Vidíte, jak cíjišci. A teď vám ukážu lučišníky moje. Vidíte, nejsou těch od křížáků, škoda. To nic nevadí. Vidíte, že červení lučišník tento celé v šipce, tak dostřelí, kde to je to červené, ten okruh, tak tam dostřelí všude. Tento dál zase přeje blíž ke mně. Tento dostřelí až na ty jednotky. Je to také jenom vidíte, už jsou tady. Takhle si dáme. Máš? Jak jsou oni na mě? Oni jsou opačně. Co to je? Jo, ta lehká. Až kde je rychlá televí srdce? Dělej. Do útoku! A nebojte se smrti! Ta grafika je pěkná zase. Vidíte, už jdu na jatka protivnice. A tady jsem normální. A vidíte, že už se staví do formace z vrchu. Oni to mají těžší, oni jdou do kopce, my máme výhodu, my jdeme z kopce. A co tady? Tady si někdo vyskakuje na krále. A vám ukážu Richarda. Kde je? Tady je. Vidíte? O, viděli jste to? Plně kroťácky. Tady jsou další. Kolik
je jich tam ještě? Zatím Richard neprohrává. Ani nestratil jednotku. Omiň. Dívejte, hop! Jednou ranou usmrtil. To. A vidíte. Oh. A druhá jednotka také neprorazí mě. No a vidíte tady. Domobrana už ztrácí. Ti naši ne a Richardový srdce také ne. No a jeden kámo se jmenuje Richard. No pojďme. Už vidíte, jak je ta červená. To není dobré. Oh, viděli jste to od Richarda? Oh, Maggie. Vidíte, úplně poslední už. Posledních 6. Oni pořád tady bojují. Kolik ještě? Jeden. No už ho zabijte. Konečně. Co je? Zabijte je. Nebojte se do nich. Hotovo. Dobrá. Vidíte? My budeme mít katapulty. Yes! No dobré. Čtyři. Osm. To je asi všechno, co můžeme dát. Když máte 3 F3, tak máte lučivník, F2, F1 je to. Kůň. Dáme si F3 potřebuju. Nebo ještě. Zahajit bitvu. Já. Tady už vidíte to. F4. A za chvilku už vidíte, jak přilítá kámen. Vidíte. Už můžu střílet lučištníkama. Dívejte. Šípy. Plně kruťácké. Ne, zůstaňte tady.
Kaš? Oni jdou také. Si můžu vlastně stáhnout obě liney. Je dobré. Kaš, jsou mimo dostřel. Jsou ještě mimo dostřel. Richard, ne. Rychle zpátky, Richarde. Ten luk. Ani se ke mně nedostanou přes moje katapulty, vlastně. Jelikož můžu mít lepší. Nedostanu. Vidíte, jak šípy jsou účinné trošku? Oni vůbec nestřílejí. A dívejte, jak jim pochcípají bojovníci. Dívejte. Co to je? Ubraň útok. Jenom střílejte na ně. Nejdu zastavit. Oni jsou ještě v... Dobré. Pojďte na ně! Cože?
Dobré, střílíme po nich. Zatím je to dobré. Ale můžem poslat jistci vlastně. Jo, to jsou ti zbavělci. Můžem po nich střílet. Dobré. A co? Nejdete po nich? Konečně jdou po nich jistci. Bude u nich. Oni zastavují tady. Základní chyba. Nezastavujte, že po vás jdou lučešníci. Poslední. Kompletní. Jsou zabití. Je to po všem. Tady je další. Tady je jední. Tady jsou druhý. Poslední dvě jednotky a vyhráli jsme. To je nedlouhé. Vidíte, že tady jsou už lučišníky. Tito mají 26 lučišníků a tito má 43. Když to sečtete, tak máte 29
šípů. Oni se ukryjou úplně na opačnou stranu. Mně to jedno. Nejsou to moji vojáci. Tento šel vedle nějak. Ta salva šípů. Dobré, mi získal unikátní rys. Počkáme si. Takže kde je ta druhá jednotka? Překvapíme je. Jezdce. Já vám ukážu, jak střílí lučišníci. Takhle zamířili a pál. První zamířit. Pál. Vidíte? Hned za sebou je to. Poslední prděla je tam. Jo, my jsme vyhráli. Jo. Yes. Oh yeah. Povýšení jednotek. Yes. Jak znáte, z War of Tanks Crusader. No, toto bylo tutorial na Lví srdce. Doufám, že toto video líbilo. Ale teď jsem to řekl správně skoro. Líbilo, nezapomeňte dát like a koment. A příště čau.